Já si nějaká ráně, máme tady další den, máme tady lepší světlo, ale pozor, chodit nebude, já to se. Teď akorát mezi můžu vařit. Vidí se, že protože bude neskutečně kdo. Raz, dva, tři. Dneska je naprosto parádní počasí. Není ani zima. Teďka dokonce si udělal sluníčko, což je úplně naprosto mega pozitivní. A já běžím teda k zubaři, naštěstí tam už dost včas. Tak tam snad dostříhám vlog. A já vám pak uploadnu, uvidíme. Ale co jsem chtěl říct, tak je hrozně ústý. Jak všichni vnímají zubaři jako negativní věc. Kolega se mě ptal, kam jde, říkám k zubaři, on úplně špatně. Tak jak to sakra mají lidi brát pozitivně. OK, takže super za mnou, kamarádi, takže super. Konečně se podařilo prošťouknout ten jeden kanál, který vůbec jako nešel. A když jsem zase zpátky do kanceláře, jak jsem říkal, no tak s těma zubařema je to hrozně problematický v tom, že jako všichni to berou hrozně negativně. A ty a pak jako jak se tam jeden má člověk těšit, nebo být prostě v klidu. Já třeba teďko vím, že jsem úplně v pohodě. Ale přesně komukoliv jsem řekl, že jdu k zubaři, to všichni, ježišmarja, to mě mrzí. Úplně, how the hell, tybe. By měli být rádi, že jdu k zubaři, to by mě konečně někdo vzal, tybe. Což je to špatný, no a pak jako já rozumím těm dětem, kteří se tam potom bojí, no, když v začátku si jim každý říká, jako, že to je špatný, no tak jak to asi dopadne. Čiže Fénix mrtvý, je úplně jedno, jaký je počasí aktuálně. Za prvý budu zavřený do večera v kanclu, a za druhý nemůžu lítat, takže co? No, stres. OK, to je přesně to, co chcete. To rašu jako hovado jeden obchod, abych ho stihnu si tam něco vyzvednout do 7. Běžím jak blázen, ještě jedu úplně na druhou stranu metrem, což by jako bylo pedno. Nejvtímější na tom je, že tam mají do 6, že jsem úplně kokot, ceně bych to nestihl. OK, ale když jsem zapomněl, o čem jsme se vůbec bavili, protože jsem se neskutečně najet. A úplně jsem vypnul, jak jsem unavený. Tak fakt si nevyspomenu. Tak mě by hrozně zajímalo, proč sakra na pánských záchodech nikdy nejsou zamykatelné dveře. Nebo skoro. Jako pochopím to v nějakých takových těch pětkách. Nebo v barech, nebo tak, ale prostě v restauraci. Yes. OK, další balík, jsem zvědav, co to bude, jaká obálka. Nejrychlejší unboxing. Výtah. Sloupky, oranžový, ty jsem potřeboval před měsícem. Okay. Yes, už vím, zubař. Zubař. Bavili jsme se o zubaři. To, že chodím k zubaři, víte, protože to často říkám. A to, proč tam chodím tak často, je z důvodu toho, že jsem dlouhou dobu na to kašlal. Nebo to se říct nedá, protože já jsem chodil pečlivě, poctivě a tak dále, jenže mám prostě problém s lidma. A měl jsem úžasnou zubařku, která mi potom odfrčela do Austrálie. Místo ní jsem dostal nějakého týpka, který měl zastupovat a prostě jsme si neklapli. Tak jako lidsky. Asi byl jako dobrý v tom, co dělá, byl to profesionál, OK, ale já mám problém prostě, nechci říct s důvěrou k lidem, což je taky pravda, ale tady tu chvíli jde o to, že prostě ten člověk mi musí sedět, nebo teda tuhle tu chvíli zubař. Ideálně zubařka, protože prostě mi vyhovuje, když mi do pusy hrabe ženská než chlap. No, to je tak, není to nic sexistického, prostě mi to vyhovuje. A abychom pokračovali dál, tak teda vlastně tím, že mi ta zubařka takhle zmizela, tak já jsem se na to pak vyprdnul a díky tomu, že jsem měl zrovna rozdělaný dva zuby, tak jsem to prostě nechal bejt, což znamená, že co, prostě se to posralo všechno. Long story short. A u mě byl problém to najít si zubaře, který by mi lidsky seděl. Já jsem obešel jich několik a prostě kolikrát jsem se dostal k tak divným lidem, jako neříkám, že byli špatní zubaři, určitě ne, ale prostě lidsky mi hrozně neseděli a já prostě nemůžu nechat hrabat do pusy někoho, kdo mi lidsky nesedí. Ale to, proč to vlastně všechno říkám, tak je vlastně hrozně problematický podle mě to, jak všichni toho zubaře berou totálně negativně.
tak potom ho nikdo pozitivně brát nemůže. Já nevím, já třeba teďko, když jdu k zubaři, mám termín, tak jsem fakt happy. Já si těším, že tam půjdu a prostě zase část toho se prostě dá dokupy. Což může znít jako pro někoho divně, ale já jsem hrozně rád, když se věci vyřeší. A tohle to vlastně k tomu napomáhá. A to je vlastně ta věc, kterou já bych rád na vás apeloval, to, že pokud vám někdo řekne, já jdu k zubaři, tak mu jenom prostě řekněte něco normálně a nejde, Ježíš Maria, tak to je mrtvé, nebo Ježíš Maria, no tak to si to teda jako neužiješ, nebo Ježíš Maria, to vůbec ne. Když je někdo k zubaři, tak je to dobře. Není to negativní, není to špatný, je to dobrý. Jo? A jenom abyste prostě neříkali lidem, nebo pak ty lidi vnímají to děti. Tak já třeba kvůli tomu, že mě prostě na základní škole, nebo když jsem byl malý, strašili zubařem. Prostě používali to tak jako, když si nebudeš čistit zuby, jak půjdeš zubaře, tam ti budou vrtat a tyhle ty věci, jakože to je prostě něco za trest. A ty vole, já jsem měl takovej neskutečný blok ze zubařů, ty vole. Neskutečný, já jsem rád, že jsem to jako nějakým způsobem procnul. A tyhle ty bloky prostě z dětství, ty vole, ty jsou nejhorší a nejhůř se toho zbavuje. Takže buďte hodní na všechny kolem sebe a sebe. Poslední úpravy Fénixe, jak to snad všechno dopadne. Snad to dopadne. OK, poslední úpravy Fénixe přede mnou, tak to snad dopadne, to vidíte až zítra, takže pokud byste chtěli, se... Tak, poslední úpravy Fénixe přede mnou, jak to dopadne, uvidíte zítra. Proč? Protože byste se měli na co těšit. A v každém případě, nemotivujte nikoho negativní motivací. Co to znamená? Neříkejte dětem, že když si nebudou čistit zuby, tak půjdou k zubaři. Když chcete děti motivovat, dejme tomu tady tím, tak jim řekněte, že když budou žrát hromadu sladkýho, tak je budou bolet zuby. A takovýhle věci. Když chcete se bavit o zubaři, tak je potřeba říkat, že zubař pomůže a tak dál. Ne prostě strašit někoho, ty vole, to je úplně hrozný. Já jsem fakt jako strašení doktorama a zubařima. Je úplně jeden z těch nejhorších věcí. A já jsem si z toho odnes jako docela dost. A fakt jako k zubařům a k doktorům fakt neskutečně nerad chodím. To jako stačí hrozně málo a člověk je fakt zblblej. V jednom případě kamarádi, dneska to bylo ukecaný, dneska to bylo pomalý, dneska to bylo v klidu, já jdu stříhat a uvidíme se co? Uvidíme se zítra, takže mějte se krásně. Čus! Find the